Ahoj, já jsem Honza Benda a dneska mám pro vás připravený online videorozhovor s buddhistickým mnichem, ctihodným Ašinem Saranou. Ahoj, ctihodný. Ctihodný Sarana nosí buddhistické roucho už od roku 2008 a vyšší mnišské vysvěcení dostal v roce 2012. Mně přijde zajímavý, že ctihodný je taky buddhistickým učencem, studoval buddhismus na univerzitě v Kolombu na Srí Lance a jinak žil teda především v Barmě a na Srí Lance, ale cestoval i do Vietnamu, do Singapuru, do Austrálie, do Spojených států a do dalších zemí. Ctihodný Ašin Sarana ovládá některé neobvyklé jazyky, jako je jazyk Páli nebo barmština a sinhálština, a to znamená, že dokáže studovat buddhistické prameny a meditační texty i v těchto jazycích, což není pro Západěna nic běžného. Takže ještě jednou tě zdravím, ctihodný, jsem rád, děkuji, že jsi přijal moje pozvání. No a pojďme se pustit do otázek. Já bych rád začal takovou otázkou, protože v současné době lidi, kteří sledují tenhle kanál a zajímají se o všímavost, mindfulness, tak si meditaci všímavosti většinou spojují s dechem, že pozorujeme nádech, výdech. Ty ale učíš tu meditaci všímavosti a vhledu, vypasaná, bhávaná trošku jiným způsobem. Takže je meditace nutně spojená s dechem, nebo o co vlastně běží v meditaci všímavosti a vhledu? Pro meditaci všímavosti je v první řadě potřeba upevnit mysl. Upevnění mysli v jazyce Páli říkáme samadhi. To se většinou překládá jako soustředění a myslím si, že to je velice dobrý překlad. Ale ve skutečnosti se jedná o upevnění mysli, řekněme ovládnutí mysli. Mysl je tedy dobře upevněná v tom, pro co se rozhodneme. A bez tohohle z toho upevnění mysli není možný pozorovat skutečnost těla a mysli. Takže nám v meditaci vhledu jde o upevnění mysli v přítomném momentu a proto, aby jsme měli tuhleto nadvládu nad myslí, tak je třeba tu mysl dobře vycvičit. A k tomu jsou cvičení soustředění. Máme celkem 40 předmětů, které lze využít ke cvičení soustředění a pouze jeden z nich je dech. Zbylých 39 meditačních předmětů nejsou vůbec dech, ani trochu. Takže je možný vycvičit mysl, aby se dostatečně soustředila, aby jsme nad ní měli dostatečnou nadvládu zcela bez dechu. Dokonce je možné dosáhnout nejvyššího stupně osvícení, nibbány, bez jakýhokoliv soustředění se na dech kdykoliv v životě. A nejenom jedním nebo dvěma způsoby, ale minimálně 39 způsoby. Pro soustředění máme 40 předmětů, jeden z nich je dech. Pro meditaci vhledu máme 14 druhů pozorování těla a 8 druhů pozorování mysli. A teďka do toho dám trochu matematiku, ať vidíte, jak je to široký. Bude to rychlý, ale schválně si to zvládne. Takže je třeba si vybrat jeden z druhů meditace na těla, z pozorování těla, takže jednu ze 14 technik a minimálně jednu z technik pozorování mysli. Jedna ze 14 technik pozorování těla je pozorování dechu.
Takže my můžeme pozorovat dech jako soustředění i jako vhled. To jsou dvě jiné meditační metody. A takže pokud nebudeme meditovat na dech ani pro soustředění, ani pro vhled, tak to máme, že jo, na vhled 22 metod, bez jedný to je dech 21, takže to máme 39 krát 21 možností, jak lze dosáhnout osvícení. A to je velký číslo a na to já si tady musím pustit kalkulačku. 39 krát 21 máme to 819 způsobů, jak dosáhnout nejvyššího stupně osvícení, aniž byste kdy se soustředili na dech, byť na jednu vteřinu. Takže soustředění na dech opravdu je jenom jedna z mnoha a mnoha možností. Já učím meditaci na milující dobrotivost, pozorování odpudivosti těla a pozorování mysli, ale já rád vedu žáky různými metodami pozorování mysli, protože mysl je docela složitá a rád ty žáky postupně krok za krokem vedu k té nejtěžší a to je pozorování 6 smyslových bran. Takže nejdřív začínáme milující dobrotivostí, která se doporučuje hlavně pro lidi s temperamentem, který se přiklání k hněvu, pak je temperament, který se přiklání k chtivosti a temperament, který se přiklání k zaslepenosti, protože můj temperament se přiklání k hněvu, tak je pro mě nejvhodnější milující dobrotivost. No a protože ta pro mě nejlépe fungovala a funguje, tak ji učím i ostatní. No a s milující dobrotivosti, když vidím, že v ní dosáhli docela hlubokého soustředění, tak studenty vedu pozorování odpudivosti těla a v té době pozorují přirozenost těla a potom je vedu k pozorování přirozenosti mysli skrze pozorování nejrůznějších jevů mysli, potom stavy mysli a potom záměry, vnímání, pociťování a nakonec právě těch 6 smyslových bran. Jasně, takže jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně využíváš teda celou řadu meditačních technik a některý zřejmě slouží jako takový přípravný techniky, postupy, které potom připravují rozvíjení soustředění, laskavosti, vlastně ty žáky meditující na tu meditaci vhledu. Mně přijde důležitý to tady zmínit, protože laici, kteří sledují tenhle kanál, možná nikdy slovo vhled v souvislosti s meditací ani neslyšeli. Přesto je to klíčové slovo, je to přímo v názvu, meditace vypasaná znamená vhled. Co je to ten vhled? Vhled jakožto český slovo můžeme chápat dvěma způsoby a to je co by praxe a co by dosažení. Tak co by praxe, vhled se může rozvíjet jednou minimálně dvěma z těch 22 technik, které jsem už zmínil. Takže minimálně jedna ze 14 technik pozorování těla a jedna z 8 technik pozorování mysli. Vhled je pochopení, postupné pochopení anebo cvičení v pochopení. Cvičení se v pochopení pomíjivosti, neuspokojivosti a nejá na úrovni těla a na úrovni mysli. Je možný vhledu dosáhnout při meditaci v sedě, v chůzi, dokonce při denních činnostech. Ale vhled, jak se zdá, se nejsnáz dosahuje právě při takzvané formální praxi, to znamená sezení, chození, někdy i ležení, stání, kdy se věnujeme zcela a jen meditaci a ne žádným jiným činnostem. Vhled postupem času s rozvojem, s postupným rozvojem vede k pochopení toho, že nic tady z toho těla mysli, nic z toho není spolehlivýho, nic z toho není věčného nebo stálého
a proto na nich nemusíme ulpívat, nemusíme po nich toužit, nemusíme kvůli nim trpět. A jestliže něco takového pochopíme, no tak to je právě vhled. Vhled má různé možnosti, co se s ním dá dělat, ale v první řadě se jedná o pozorování a pochopení pomývosti, neuspokojivosti a nejá v těle a mysli. Jasně. Jo, takže mluvíme teda o vhledu, jako o pochopení, porozumění, prožití toho, že fenomény, které pozorujeme, jsou neuspokojivý, nestálý a není v nich přítomný žádný trvalý, neměný já. Tyhle ty tři charakteristiky. Já jsem při studiu meditačních příruček opakovaně narážel na to, že se rozlišuje někdy 16, teď nevím, jestli druhů nebo úrovní toho vhledu. Můžeš to divákům nějak přiblížit, co to je za... Ono to tak na mě působilo, že je to 16 nějakých stupňů vhledu, který dokonce následují v typickém pořadí zřejmě za sebou. Je to tak? Šestnáct stupňů vhledu je záležitost, kterou někteří meditační učitelé mají moc, moc rádi a někteří mají hrozně moc neradi. A to je proto, že znalost těchto 16 stupňů vhledu je velice, řekněme, nebezpečná. Protože ta cesta k osvícení, nebo řekněme probuzení, tak je závislá na otevřenosti, skromnosti, a, ale samozřejmě, protože tam jsou stupně, tak obvykle dochází k úplnému opaku. Jestliže ten meditující ví, že se dostal na nějakou stupeň vhledu, tak s tím častokrát přichází taková, řekněme, namyšlenost, hrdost a někdy s tím přichází i lenost. A proto spousta meditačních učitelů neradi zmiňují, že je 16 stupňů vhledu a už vůbec, že by je učili, no a už vůbec řekli meditujícímu, kam se vlastně dostal. Protože, jak už jsem vysvětlil, to je nebezpečný a může to zbytečně brzdit ten pokrok. Ale myslím si, že je dobrý vědět, že jsou nějaký stupně a že meditační učitelé je znají a podle nich toho žáka vedou, ať už žákovi řeknou, že je znají nebo kde je, nebo ne. Meditační učitelé by je rozhodně měli výborně, perfektně znát a rozumět jim. Protože pomáhají nám, meditačním učitelům, rozpoznat, kde ten žák je a jak mu dál můžeme pomoct. Co ho dál čeká a kudy teda by měl jít, aby měl ten pokrok skutečně nejhladší. Takže 16 stupňů vhledu se pouze a jen týká pozorování pomývosti, neuspokojivosti a nejá v těle a v mysli. Na první úrovni se pouze pochopí, že tělo a mysl jsou jiný a jak konkrétně jsou jiný. Na druhý úrovni ten meditující pochopí, jakým způsobem spolupracují ty úrovně těla a mysli. Na třetí úrovni už začíná chápat jejich pomývost, neuspokojivost, nejá a tam se častokrát zasekne. Pokud meditující nemá učitele, anebo nemá učitele, který těchto 16 stupňů zná, tak je možné, že meditující dosáhne třetího stupně vhledu z 16 a dojde k závěru, že dosáhl osvícení, protože ten třetí stupeň vhledu skutečně poskytuje velice kvalitní pochopení pomývosti, neuspokojivosti, nejá na úrovni těla a mysli. Ale je tam mnoho věcí, které tam chybí. Proto je dobrý je znát, nebo aspoň učitel by je měl znát. Na čtvrtý stupni totiž ten meditující začne chápat věci nebo vidět, prožívat věci, které předtím neprožíval. Jedná se o pomíjivost, řekněme okamžitou prchavou pomíjivost,
říkejme tomu ultimátní pomývost. Mám konceptuální, ultimátní. Konceptuální je třeba, že mám třeba počítač a po nějaký době se rozbije a už nejde používat. Takže to je pomývý. Ale tady mluvíme o ultimátní pomývosti a ta se stává z momentů, biliony momentů během každé vteřiny vyvstanou a zaniknou na pořád. A pak už nejsou. Takže tyto momenty dohromady dělají tady tu naši skutečnost. Asi jako jestli jste někdo viděli, když se nahraje zvuk a vy vidíte ten zvuk na počítači, tak ho můžete udělat jako větší a větší a větší a větší a větší, až nakonec uvidíte, že se skládá z teček. To jsou momenty toho zvuku. A podobným způsobem naše vědomí, naše tělo se stává z těchto teček. Vyvstane, zanikne. Vyvstane, zanikne. A je pouze jenom jedna, promysl teda, je pouze jenom jedna ta čára. Takže na tom čtvrtém stupni, už pak na tom čtvrtém a na pátém hlouběji, už právě vidí tadyhle to ultimátní vznikání, zanikání. A skrze to pak zjistí, že je opravdu velice nebezpečné na těchto úrovních, tedy těla a mysli, lpět, protože to jsou jenom momenty, které vystávají, zanikají, nemáme nad nimi žádnou nadvládu a nikdy nevíme, co dál udělat. A hlavně ale si uvědomujeme, že tam není žádný já, že všechno to byla jenom iluze, která jsou pouze příčiny a následky. To, co si myslíme, že jsme já, je ten koncept, který vzniká tou iluzí, té rychlosti tohohle z toho vznikání a zanikání. Právě tak, jako když se podíváme na větrák, tak větrák má třeba dva, nevím, jak se tomu říká, dva břity nebo dvě ručičky. No a on jak takhle se točí, tak se nám zdá, že to je kolo. Ale kolo to není, jsou to jenom dvě ručičky. Stejným způsobem vyvstává, zaniká mysl, vyvstává, zaniká tělo. No a nám se zdá, že to je teďka hezký pociťování něčího doteku nebo příjemná chuť určitýho jídla nebo příjemný pohled do přírody a takhle. Takže to jsou všechno v ultimátním hledisku skutečně jenom momenty, které vyvstávají, zanikají a my nad nima nemáme žádnou nadvládu. Takže tohle se to chápe na čtvrtém, pátém stupni, no a pak od toho 6. do 11. už se jenom prohlubuje to pochopení, že není na čem lpět. Od 12. stupně, na 11. teda je to ještě silnější, 10. 11. stupeň, tam už skutečně to přijímá. Že do toho 10. stupně se to teprve dozvídá a učí se to vůbec přijmout, protože je hrozně těžký přijmout, že žádný já nejsem. No a potom od 12. stupně už se jedná o osvícení. Takže to už pak máme postupně pochopení až pak ten 14. 15. stupeň, to už je osvícení jako takový. Takže na 11., 12., 13. stupni, tak ten člověk už to přijal a přijal to do hlubší a hlubší úrovně. Na 14., 15. se jedná o rychlý momenty osvícení, to je celkem 4 momenty. Momenty, to znamená jeden z bilionů momentů za vteřinu, takže velice rychlý momenty. No a potom na 16. stupni už se jenom dívá na to, co se to vlastně stalo. Že pochopil 4 Buddhovy pravdy, který předtím třeba uměl naspaměť, ať učil je všude, kde šel. Ale až teprve s tou skutečností, zkušeností pochopil, že ty 4 Buddhovy pravdy jsou závislí na podmíněnosti, pomývosti, neuspokojivosti a neja. OK, dobře, docela obšírná odpověď. To znamená, k nibáně a osvícení se ještě dostaneme, ale zatím jsem pochopil, že teda vhled je do značné míry to, na čem záleží, o co běží při rozvíjení meditace všímavosti a vhledu, vypasaná, nebo česky se říká mindfulness, v posledních letech.
Pro nás teda není důležitý až tolik o tom vědět dopředu, protože by nás to mohlo i jako trochu blokovat, ale je to něco, s čím pracuje meditační učitel, který rozpoznává, jaký úrovně nebo stupně vhledu dosáhl ten daný žák a podle toho ho směruje. Rád bych se zeptal, dobře, tak vlastně to je, o co běží při meditaci. Dosáhnout hlubšího a hlubšího vhledu. Jak se to projevuje v každodenním životě? K čemu je to vlastně dobrý? Proč to máme dělat? Má to nějaký dopad na každodenní život, když dosáhnu nějaký úrovně vhledu? Myslím si, že vhledy pro každodenní život šťastný, spokojený, láskyplný, úspěšný každodenní život, myslím si, že vhledy pro něj nejsou důležitý. Rozhodně ale můžou vhledy napomoci tím, že jsme všímaví. K tomu, abychom dosáhli vhledu, tak je třeba být všímaví a skrze tu všímavost, skrze to, že jsme v přítomném momentě, tak si dáváme více pozor. Je to velice jednoduchá, samozřejmá záležitost dávat si pozor, dvakrát měř, jednou řeš, ale díky té všímavosti tady to dvakrát měř se stává aspoň do určitý míry přirozeným. A protože je to přirozenější, tak děláme těch chyb míň. Pořád budeme dělat chyby, ale už jich děláme míň, protože už si dáváme větší pozor na to, co říkáme, co děláme, to, jak myslíme, protože jsme v tom přítomném momentě a usilujeme o vhled. Takže tady to usilování jako takový bych řekl, že má důležitější význam než ten vhled jako takový. Protože ten vhled, k čemu vede, je pochopení toho, že tohle tělo a mysl nejsou hodný jakýkoliv chtivosti, jakýhokoliv hněvu. Učíme se tedy, že tělo a mysl jsou pomíjivý, neuspokojivý a tím, jak to chápeme, tak kvůli nim trpíme míň, protože na nich lpíme méně a jsme více spokojeni s tím, co je, protože si uvědomujeme tu skutečnost, že všechno je pomíjivý, neuspokojivý. Pochopení nejá přichází až později v meditaci, ale ta pomíjivost, neuspokojivost by měly být takovým základním pochopením dobře meditujícího člověka. Takže ten vhled nám pomáhá v první řadě všímavosti, že jsme v přítomném momentě a dáváme si pozor na to, co myslíme, co říkáme, co děláme. No a v druhé řadě nám pomáhají být spokojenější a trpělivější, protože si uvědomujeme tu marnost jakýkoliv chtivosti a hněvu. Jo, takže jsem z toho vyrozuměl, že přeci jenom ty vhledy se do toho každodenního života nějak propisují, jo? Jako prolínají nebo přinášejí něco v tom, v té pozornosti, v tom rozhodování se, v tom střežení té mysli a tak dále. OK. A co nibbána, jo? Co to vlastně je? Buddha učil nibbánu jakožto dva druhy. A to je nibbána vyvanutí, řekněme vyhasnutí nečistot mysli, to jest chtivosti, hněvu a zaslepenosti. No a druhý druh, a to je vyhasnutí pěti skupin bytí. Vyhasnutí těla, pociťování, vnímání, záměrů a vědomí. Těchto pět věcí, když vyhasne, tak to znamená, že už nedochází k dalšímu vědomí, k dalšímu poznání, k dalšímu pociťování, k dalšímu zrozování, stárnutí, nemoci a smrti. Tělo a mysl vznikají, zanikají, jsou pomíjivý, neuspokojivý, nejá. A jakmile si to meditující uvědomí, tak se vymaní z
nečistot mysli, to je chtivost, hněv, zaslepenost a to je nibbána. To je ta první nibbána v jazyce Páli, tomu říkáme kandha nibbána. S tímto vyhasnutím člověk neumírá. Jsou speciální výjimky, ale obvykle s tímto vyhasnutím člověk neumírá, dál žije a prožívá tu svoji svobodu od těchto nečistot mysli. Může zároveň svoji zkušenost a hlavně svoji cestu sdílet s ostatníma. Potom, když ten člověk, který dosáhnul této kandha nibbány, to znamená, kilesa nibbány, kilesa znamená nečistota, nibbána je vyhasnutí, ten meditující, který dosáhl kilesa nibbány, vyhasnutí nečistot, tak v době smrti dosahuje té druhé nibbány a to je kandha nibbána. To je vyhasnutí pěti skupin bytí. Takže nibbánu doporučuji vždycky si pamatovat jako tyhle dva druhy a rozeznávat. Tenhle člověk dosáhl osvícení, to je kilesa nibbána, protože ještě nezemřel, takže pouze se vymanil z nečistot. Tenhle člověk už zemřel a byl osvícený, tak to je kandha nibbána. Vždycky je kandha nibbána spolu s kilesa nibbána. No a proto víme, že ten se vymanil z pěti skupin bytí. OK, dobrá. Takže nibbána, osvícení je teda cílem, jo, meditace všímavosti a vhledu. To je to, kam to vlastně celý směřuje skrze ty úrovně vhledu až dosažení osvícení. Když někdo dosáhne tohohle cíle, respektive teda kilesa nibbány, jak se to zase projeví v jeho životě? Jaký to má význam pro ten život? Dosažení kilesa nibbány, vyhasnutí nečistot, by mělo u některých lidí doslova změnit celý jejich život. Protože oni pochopili pomíjivost, neuspokojivost, nejá, pochopili, že nic není spolehlivýho, že nic není já, tak by v první řadě měli by mít více trpělivosti a více skromnosti. Často to ale nevidíme u lidí, co dosáhli osvícení. To je proto, že s nibbánou se nedosahuje něčeho novýho, ale mění se potenciál. Takže řekněme, že před dosažením jakéhokoliv osvícení je potenciál k zabití, začneme tím zabitím, pak vysvětlím na další, zabití 100%. Přestože si někdo myslí, že je hodný a nikdy v životě nezabije, protože nedosáhl osvícení, buď v tento život, nebo příští, nebo po příští, nebo po příští život, se mu může stát, se může dostat do situace, kdy bude oslabený a nedodrží to a skutečně zabije. Mluvím o potenciálu, takže je úplně jedno, jestli ten člověk zabije nebo ne. Tady se jedná skutečně o tu možnost, o tu pravděpodobnost. Takže pravděpodobnost u neosvíceného člověka bereme jako 100%, že zabije, když to uzná za vhodný. No a s dosažením prvního stupně osvícení se tato pravděpodobnost snižuje na nulu. Já tě možná přeruším. Jo, čili přece jenom máme omezený čas na ten náš rozhovor, čili vzal jsem si z toho to, že jak se to osvícení projevuje v každodenním životě, například se na etičnosti chování, jo, na nějaký morálce, že se člověk nedopouští takových věcí, jako je zabíjení a zřejmě by si mohl ještě uvíct další příklad. To jsem pro těch pět pravidel. Okay. Pro těch pět pravidel, to je zabíjení, kradení, cizoložství, lhaní a pití alkoholu či braní omamných látek. Žádné z těchto pěti pravidel neporuší a je nulová pravděpodobnost, že by je porušil. Jasně. Dobrá, já se trošku zkusím vrátit k takové, možná o něco blíž každodenní realitě našich diváků nebo diváků tohle kanálu. Musím říct, že já se setkávám vlastně s dvěma druhy meditujících. Jedny těch teďka hodně přibylo, jsou lidi, kteří meditují pravidelně každý den, třeba
půl hodinky, hodinku, 20 minut. A taky mám řadu přátel, kteří se účastní takzvaných intenzivních meditačních retreatů. To znamená, že meditují třeba 2, 3, 4 týdny v roce intenzivně od rána do večera. Chci se zeptat, jestli člověk může dosáhnout aspoň nějakého vhledu, anebo dokonce osvícení, probuzení, když medituje půl hodinku denně. Pravděpodobně ne, protože půl hodiny denně formálního sezení nebude stačit k pročištění nebo řekněme přípravě mysli pro soustředění. A soustředění je neoddělitelnou součástí praxe vhledu. Za půl hodiny, co se může spíše stát, je, že to, co jsme zažili včera nebo před tou meditací, něco jsme slyšeli, něco jsme viděli, o něčem jsme přemýšleli, něco se nám přihodilo, něco jsme pocítili, tak to dost pravděpodobně jsme si nespracovali v té době, kdy se nám to stalo, a proto v době, kdy si sedneme, tak přirozeně se nám to vrátí do té mysli, asi jako když spíme, jako když sníme, tak se nám to vrátí do té mysli a bude nám to dělat těžkosti. Dokud nám tyhle ty věci dělají těžkosti, tak není možný dosáhnout pokroku. Pouze v době, kdy tyto těžkosti překonáme, přejdeme a jsme za nima, tak můžeme dosáhnout soustředění a s tím i vhledu. Takže půl hodiny rozhodně by nestačilo, ale je to skvělá doba na to zpracování těch věcí, které jsme si nespracovali, aby ta mysl se uklidnila a získali jsme nadvládu. Doporučil bych 2 hodiny na zpracovávání. Potom po 2 hodinách, zpracování neznamená, že si sednete a já budu přemýšlet, sednete si s meditačním předmětem, dáte si svoje rozhodnutí a jste tam s meditačním předmětem, ale přirozeně tam budou chodit myšlenky, budete se trochu pospávat, bude se trochu něco pocitovat nebo něco takového. To je úplně v pořádku. Během 2 hodin by se to mělo zvládnout. Naše spisy ale, Visuddhimagga, velká příručka meditačních učitelů, jak ji tak říkám, tak Visuddhimagga právě navrhuje, že pokud někdo po dlouhou dobu nemeditoval, někdo, kdo už dosáhl osvícení, alespoň prvního stupně osvícení, tak bude potřebovat až 3 dny k tomu, aby se mu ta mysl uklidnila a on ji mohl použít k něčemu hlubšímu. 3 dny, já jsem mluvil o 2 hodinách. Takže dokonce bych doporučoval, pokud někdo chce dosáhnout hlubšího vhledu nebo dokonce probuzení osvícení, tak opravdu odejít do takzvaného ústraní, možná bychom řekli do samoty, a tam se věnovat pouze meditaci. Jasně, takže tyhle ty ústraní retreaty, které jsou intenzivní a člověk se věnuje intenzivně meditaci od rána do večera, řadu dní anebo i týdnů, zvyšují pravděpodobnost, že dosáhnou nějakého hlubšího vhledu a případně i osvícení. Výborně, přesně tak. Sledujete YouTube kanál Jana Bendy a konkrétně rozhovor s theravádovým buddhistickým mnichem, ctihodným Saranou. Já jako psychoterapeut vlastně vidím, že se ta všímavost právě často nějakým způsobem kombinuje s psychoterapií nebo se využívá meditace všímavosti v rámci psychoterapie. Myslíš si, že samotná meditace může pomoci lidem zbavit se nějakých psychických poruch nebo třeba řešit problémy ve vztazích, protože řada meditujících tohle právě očekává. Je to cílem meditace? V buddhistických spisech jsem si nikdy nevšimnul, možná to tam je, ale já jsem si tam nikdy nevšimnul případu, že by někdo měl psychickou poruchu, nebo jakkoliv tomu bychom řekli, ať už je to schizofrenie, deprese, bipolární porucha a tak podobně. Nikdy jsem si nevšimnul, že by tam někdo byl s psychickou poruchou a tu poruchu vyřešil.
Ano, máme spoustu zmínek, o mniších dokonce, o laicích taky, kteří měli psychickou nemoc, ale nikdy jsem si nevšimnul, že by se vyřešila meditací. Máme tam případ jedné paní, která, řekněme, zešílela, ale to zešílení nevyřešila meditací. To zešílení bylo vyřešené, když si poslechla Buddhovo učení a nikoliv, když začala meditovat. Takže v našich spisech to vypadá, že to vůbec není. Buddhistická meditace, řekněme podle spisů, je pouze pro lidi s výborným mentálním zdravím. Dokonce v buddhistických centrech, ve větších centrech, máte dotazník nebo řekněme formulář, který je třeba vyplnit při vstupu, a tam se vás ptají, jestli máte nějakou mentální poruchu. A když řeknete, že jo, tak nemáte povoleno tam meditovat. Na celý život. Mentální poruchy a meditace v tradičním smyslu slova nejdou dohromady. Ale mně se líbí, že výzkumníci se snaží najít případnou výjimku nebo schodu náhod. Jak bychom to řekli? Schoda náhod, že? Protože já si myslím, že by to teoreticky mělo jít. Jestliže je ten člověk všímavý, jestliže je v tom přítomném momentě, trpělivý, skromný, tak tohle jsou kvality, které jistě prospějí každému, nejenom těm, co jsou mentálně zdraví, a možná u těch, co potřebují pomoc, tak by tahleta cvičení mohla pomoct právě, že i v tom, řekněme, klinickém smyslu. Ale naše spisy nic takového nedoporučují, nepotvrzují a hlavně nezmiňují. Co se týče řešení vztahů, tak tam bych si dal pozor. Cílem meditace je vymanit se ze chtíče. No ale vztahy, jestli to jsou partnerský nebo dokonce manželský vztahy, podle mýho, samozřejmě omezeného názoru, jsou závislí na chtíči. Jestliže je to tak, jestliže se jedná o vztah, který je závislý na chtíči, tak pak hlubší meditace tomu nepomůže, ale spíš právě, že povede k tomu případnému rozvodu nebo rozchodu, protože s meditací se snižuje chtíč, no a vztah, který je závislý na chtíči, tím pádem se rozpadne. Ale může v případě vztahu, který nejsou závislí na chtíči, řekněme třeba rodinný vztahy, které jsou snad pokročilý, ale to už jsou věci, které nerozumím, pokud vztah není závislý na chtíči, tak pak ta meditace rozhodně může pomoci, protože učí tuhle skromnost, trpělivost, pochopení, otevřenost a to samozřejmě je dobrý při soužití s druhými lidmi. OK, takže vlastně říkáš rozhodně, že meditace jejím cílem pravděpodobně nikdy nebylo řešit psychické problémy nebo vztahy, že se to sice může stát, ale je to spíš výjimka než pravidlo a zřejmě se na tom podílí celá řada dalších faktorů a ne jenom čistě samotná meditace, že by byla ten správný a efektivní nástroj, jo, na řešení psychických poruch nebo vztahových záležitostí. Takže v tomhle pravděpodobně řada lidí žije v jistým mylným očekávání, pokud si slibujou, jo, že meditace je všelék, který jim vyřeší psychické problémy a tak dále. Dobrá, myslím, že se pomalu chýlíme k závěru, koukám tady do svých poznámek, mám ještě jednu otázku, vlastně takovou závěrečnou. My jsme na začátku se dotkli rozvíjení milující laskavosti a já se k tomu chci na závěr trochu vrátit, protože moje zkušenost mi ukázala, že všímavost a vhled, pokud jde o dovedné zvládání každodenního života, jsou samozřejmě užitečný, ale můj dojem je, že potřebujeme právě hodně i rozvíjet laskavost a soucit, abychom ten každodenní život dobře zvládali. Ty jsi na začátku zmínil, že
dokonce zřejmě začínáš rozvíjením milující laskavosti, když vedeš meditující. Řekni možná k tomu trochu víc, proč dáváš takhle důraz hned na počátku meditační praxe na tu laskavost. Milující dobrotivost se zdá, že má nejvíc výhod, když ať už světských nebo nadsvětských. Dokonce je Buddha počítá a spočítal je na 11. A tyto výhody jsou některý, řekněme, nadpřirozený, některý jsou přirozený. Počínaje právě klidným usnutím, dobrými sny, tedy doslova nezlými sny, no a šťastným probuzením. Což v barmě vypadá, že moc lidí nezajímá, ale u nás evidentně hodně lidí to zajímá a myslím si, že to je velice zajímavý začátek, když začínáme mluvit o výhodách milující dobrotivosti. Tato výhoda, a tedy šťastné usnutí, nezlé sny a šťastné probuzení, je velice důležitá. Stejně jako ty ostatní k tomu, abychom si vytvořili prostředí k jakýkoliv další meditační praxi. Takže já učím meditaci milující dobrotivosti v prvním řadě právě proto, aby si ten člověk vytvořil vnitřní i vnější prostředí vhodný pro další meditační techniky a tu u mě to je odpudivost těla a pozorování mysli. No a v druhý řadě, ale to je ve skutečnosti nejdůležitější, tak právě učím meditaci na milující dobrotivost, aby ten člověk postupně, proto ten kurz, to studium a to cvičení trvá někdy až měsíc, někdy i tři, někdy i díl, záleží na člověku. Postupem času toho člověka po různých stupních jiné odlišné praxe vedu k tomu, aby pochopili, že všechny bytosti jsou na tom stejně. Všechny bytosti se jednou narodily, stárnou, zemřou, všechny bytosti jsou závislí na jídle, ale hlavně všechny bytosti jsou pouze tělo, mysl. Jsme na tom úplně stejně v pomíjivosti, neuspokojivosti a nejá na úrovni těla a mysli. A jestliže jsme na tom všichni úplně stejně, všichni znamená bez výjimky, tak taky můžeme všem přát tu nejvyšší, nejpříjemnější radost a štěstí, tak jako i sobě. A když tam není tohleto rozlišování, tak to pro meditaci vhledu je nesmírně užitečný, protože meditace vhledu není jenom o pozorování vašeho vlastního těla a mysli, ale i o pochopení, že ta pomývost, neuspokojivost nejá ve vašem těle a mysli je úplně stejná ve všech bytostech. Takže třeba rodiče, jenom pro příklad, mají ten problém. Oni jsou schopní přijmout, že jejich tělo, mysl jsou pomývý, neuspokojivý nejá, ale už ne u svých dětí. A není to jenom u rodičů. Myslím si, že všichni máme určitý nějaký ulpívání anebo hněv vůči určitým bytostem. Ať už to jsou lidi, zvířata nebo jiný bytosti. Milující dobrotivost tohle odstraní, na tom nejvyšším stupni samozřejmě, odstraní to a umožní, aby cokoliv my meditujeme v meditaci vhledu, aby se týkalo všech, bez toho, abychom si vytvářeli nějakou hrdost nebo namyšlenost. Abychom pochopili, že jsme na tom skutečně stejně, což je důležitý na té cestě odstraňování namyšlenosti. Takže meditace milující dobrotivosti za prvý vytváří vhodný prostředí uvnitř a venku, nejen pro meditaci, ale i pro šťastný život. No a v druhý řadě vytváří tu schopnost pochopit, že všichni jsme na tom stejně a pochopit pojmivost, neuspokojivost, nejá, bez hranic, bez omezení. Jasně, takže všímavost a vhled se velmi
dobře doplňují a podporují navzájem s rozvíjením laskavosti a soucitu a ty mají značný dopad i pro ten náš každodenní život, i když třeba ještě neaspirujeme na dosažení nirvány a vyvanutí. Jo? Tihodný, myslím si, že tady můžeme dnešní rozhovor náš uzavřít. Děkuji ti za báječný a zajímavý odpovědi. Bylo mi ctí, že jsi přijal moje pozvání. Těším se, že možná se zase potkáme nebo se setkáme někdy naživo a budeme v kontaktu. Děkuji a přeju všechno dobrý. Ahoj. Děkuji. A mějte se všichni krásně, kež jste šťastní, kež žijete v klidu a míru a kež brzy dosáhnete věčného štěstí, Nipány. Dovolte mi ještě připomenout, že na tomto kanále najdete ještě mnoho dalších videí o všímavosti, soucitu, meditaci a psychoterapii. Každopádně prosím nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.